Dialog jako převratné setkání. Řekové se zapsali do dějin evropského myšlení dvěma světodějnými vynálezy. Ani v jednom případě však nebyli schopni své výkony dost dohloubky reflektovat. V jednom případě se dokonce ani nepokusili najít pro svůj vynález zvláštní pojmenování. Ve staré řečtině vlastně nenajdeme samostatné slovo pro náš pojem měli jen mnohovýznamné slovo logos. Teprve římané takové samostatné jméno použili, ale hned je dost nešťastně obdařili jakýmsi násilnickým spoluvýznamem, jak to ostatně cítíme i v českém překladu. Pojetí jako zajetí. A v druhém případě sice pojmenování měli, totiž právě dialogos, a dokázali ještě v 21. století i nás přesvědčit, že se bez něho, to jest bez jeho řecké podoby, neobejdeme, ale zdaleka nedohlíželi, co všechno vlastně skutečný, živý dialog nejen pro filozofy, ale pro všechny lidi, ba i pro celé kulturní a civilizační okruhy a jejich tradice může znamenat. Dialog není pouhý rozhovor, pouhá rozmluva dvou nebo několika lidí. Lidé spolu hovořili odedávna. Mluva je původně asi ten nejpozoruhodnější archaický rituál, který se ukázal jako mimořádně a mnohostranně perspektivní. Když spolu lidé hovoří, nezdělují si jen věcné informace, ale potvrzují si navzájem svou totožnost, a to, že o sobě vědí a že nějak k sobě náleží. Rozhovor je společenská záležitost. Pro obyčejnou rozmluvu je to, o čem se mluví, pouze jednou ze složek komunikace. Vynález pojmů a pojmovosti velice zdůraznil právě to, o čem bylo třeba a také možno se domluvit jinak než rezonováním, naladěním na stejnou melodii, pokud nebylo možno jen ukázat prstem. Přesný, sdílený pojem nám dovoluje mínit totež, i když na to nemůžeme prstem ukázat. A to bez ohledu na pocity a nálady a tak dále. Na tom byla založena věda, řecká epistémé vědění a možnost předávat nové poznatky druhým lidem, například žákům nebo kolegům. Dialog je však mnohem víc než postupná řada monologů. A přednáška nebo vědecké sdělení je takovým monologem a dovede posluchače nebo čtenáře přesně dovést k nějakému předmětu, k nějaké věci tím, že o nich něco nového sděluje. Zejména však od konce 18. a od 19. století si lepší myslitelé uvědomují stále lépe to, co si nyní řekneme. V dialogu jde sice také v rozsáhlé míře o to, k čemu se vztahují myšlenky účastníků, ale nezůstává jen u různých pojetí a názorů na to tež, jak tomu je v případě učené disputace nebo diskuse. Nejbrž všichni partneři se dobrovolně vystavují tíze argumentů těch druhých a to pod normou ještě nedosaženého cíle, jímž je poznání pravdy. Můžeme to říct si také tak, že opravdový dialog se vyznačuje tou zcela mimořádnou situací, že jeho účastníci jsou upřímně přesvědčeni, že se mohou od druhých nejen něco nového dozvědět, ale že se všichni mohou dozvědět i něco nového, co si sebou nepřinesl nikdo z nich. A můžeme to říct ještě jinak. Lidé, kteří vstupují do opravdového dialogu, jsou připraveni naslouchat nejen druhým účastníkům dialogu, ale také něčemu navíc. Totiž pravdě, která osloví, může oslovit všechny, i když ji nikdo předem neznal. Může se vyjevit jako nová. V tomto prohloubeném smyslu je dialog událostí, která může proměnit nejen znalosti, přístupy a metody jeho účastníků, ale i je sami. Už to, že se lidé různých názorů a různých přesvědčení mohou setkat a navzájem od sebe něco očekávat, to znamená navzájem si také pozorně naslouchat, je velkým a nijak nahraditelným tréninkem v tom, abychom dokázali zaslechnout hlas pravdy i tam, kde zatím nemá nikoho, kdo by ji vyslovil a tlumočil. Jedinec sám o sobě něčeho takového nikdy není schopen. Proto je tak důležité, aby se v dialogu sešlo několik lidí, kteří však si nejsou pouhou ozvěnou, ale kteří se skutečně odlišují ale když jsme se to naučili, dokážeme pak hovořit také sami se sebou a k sobě, aniž bychom se ztráceli ve své subjektivitě. Takovému přeskoumávání sebe sama a svých přístupů pak říkáme reflexe. Dialog je tedy vynikající rozsvičkou k nejdůkladnější reflexi. Ale dialog reflektujících je teprve ten pravý dialog. Do takového dialogu se ovšem můžeme pustit také se starými mysliteli. Zaslechnout pravdu, která ke mně mluví jako nepředmětná výzva, je sice věc nesmírně cená, ale jen málo kdy si svým pochopením můžeme být zcela jisti. Odtud důležitost reflexe. Právě tenkrát, když to je apel pravdy, velmi nečekané a překvapivé, a pravda, která by jen opakovala a potvrzovala to, co jsme věděli už předtím, není žádným živým a novým oslovením, potřebujeme se podělit o své nové vidění s přítelem, druhem, s někým, kdo je také otevřen pro nové vidění. A nemáme-li zrovna někoho, Klasičtí myslitelé mohou být vynikajícími partnery. Dialog je tím privilegovaným místem, na němž a v němž se vyjevuje pravda. Opravdový dialog tu pravdu takska přitahuje, ale přitahuje ji tím, že jeho účastníci se otvírají hlasu pravdy a to i tehdy a právě tehdy, když právě jim osobně nedává za pravdu. Ochota přijmout soud pravdy i v takovém případě pak znamená velkou osobní změnu, která je dokonce ještě něčím víc než změnou smýšlení, takzvaná metanoja. Pak se dialog opravdu stává místem převratných setkání.